Na scéně Vsetínského divadla v Lidovém domě se od čtvrtka 21. do středy 23. března představilo divákům celkem 7 soutěžních inscenací amatérských divadel ze Zlínského kraje. Kvalitu letošního ročníku si pochvalovala i festivalová porota. Kopec dobrého divadla, hodného nielen hodnotenia, ale prinášajúceho aj také podnety, nad ktorými budem premýšľať nielen dnes, ale ešte dosť dlhú dobu. Porota udělila hned několik individuálních cen. Ty získali například Jiří Kašpar za hudbu k inscenaci Osloboděná slipka, Matěj Randár za režii inscenace Mizantrop, Kateřina Mrlinová za herecký výkon v roli Františky Podešvové v inscenaci Advent. Ocenění se dočkali ale i některé soubory. Je tu nadpriemer a je tu zopár souborů, které budou onedlho v rámci České republiky špičkami. Cenu za kolektivní herecký výkon získali například herci souboru Stacionáře Naděje Vsetín. Součástí vyhlašování byla také kategorie doporučení inscenací k postupu na národní přehlídku. To získali 3 inscenace. Osloboděná slipka Valašského orchestru lidových nástrojů Vsetín, Mizantrop kroužku divadelních ochotníků ve Hvozdné a hra Advent divadla v Lidovém domě Vsetín. Považujem amatérské divadlo za jedno z najslobodnejších a najsilnejších spôsobov, ako reflektovať svet. Kompletní výsledkovou listinu cen a čestných uznání festivalu Divadelní Vsetín 2013 najdete na webu naší televize.